Velectěný pane, přál jste si, abych vám objasnila, jak funguje tajuplné umění forenzní analýzy DNA. Nuže, poslouchejte. Při mnoha těch odporných zločinech, s nimiž se setkáváme, zůstane na místě skutku či na těle oběti biologická stopa pachatele. Třeba i jen nepatrná. Kapka krve, spermatu, vlas nebo pouhý otěr povrchu kůže. Tento biologický materiál je třeba vyhledat. A pak už prostřednictvím analýzy DNA v něm lze číst jako v knize. Rozborem vysoce variabilních míst genomu, kterým říkáme krátké tandemové repetice, můžeme sestavit takzvaný genetický profil. Považte, že ten každého člověka charakterizuje stejně jedinečně, jako třeba otisky prstů. Profily jsou uchovávány v databázi a to nám dovoluje najít pachatele i v případech, kdy neexistuje na nikoho podezření. Ta pravá kouzla forenzní analýzy jsou ale objevována až v posledních letech. Tušil jste, že testováním drobných změn sekvence DNA, takzvaných bodových polymorfismů, lze i z biologické stopy velmi spolehlivě určit, jakou má člověk barvu očí a vlasů? A napadlo by vás, že pomocí nich lze zjistit, odkud pochází a kde žili jeho předkové? Dříve nemyslitelné dokáže nejnovější obor, zvaný forenzní epigenetika. Ku příkladu díky studiu takzvané metylace DNA dokážeme už dnes rozlišit jednovaječná dvojčata. Z míry metylace genů zase umíme odhadnout stáří osoby. A brzy už budeme dokonce schopni velmi přesně stanovit denní dobu smrti. Snad vás můj dopis potěšil a nadchl, můj vzácný pane. Tak jako já jsem už mnoho let potěšena a nadšena tím krásným tajemným uměním forenzní genetické analýzy, kterým se zabývám.